pondělí 8. ledna začali pracovníci oblastní charity v Uherském Brodě sčítat příspěvky, které obdrželi koledníci v rámci Tří králové sbírky. O týden později otevřeli poslední pokladničku, která ukázala, že i letos byli lidé velice štědří. Teď jsme zjistili právě, že se vybral v Uherském Brodě rekord, že jsme vybrali o téměř 40 tisíc víc, než bylo loni. A když jsem se díval do statistik, tak je to asi rekord za posledních 10 let. Více jak 40 skupinkám koledníků se v Uherském Brodě podařilo vybrat více jak 260 tisíc korun. Pro ty, kteří nestihli Tři krále doma, byla pokladnička k dispozici ještě v charitním obchůdku. A na jaké potřeby výtěžek z Tří králové sbírky půjde? Ten výtěžek je dělený podle už daného klíče a v Uherském Brodě zůstane pro naše potřeby větší polovina výtěžku. Ta menší polovina jde potom na potřeby charity velké, na nějaké humanitární projekty, do zahraničí a podobně. Finance poputují také na podporu služeb pro seniory nebo na dluhové poradenství, které ve městě funguje teprve od minulého roku.